Nemůžeme. Tak... No ne, jak mám být méně akční? Tak jde, zahraj něco mírnýho. Prosím vás, lidičky, my tady nehrajeme jen tak z Bůh darma. Ta show se jmenuje Show Tomáše Vítka. Já to nedám, já nemůžu, já to nedám. Už v červnu, Café Campus, Praha 1. Já. A já. A Tomáš. Budou tady hosti, budeme tady zpovídat, bude sranda, bude se tady pít. Jsi malý, no, tady to malý. Strašně se na vás těšíme. Bude to o lidech, kteří jezdí s rudlíkem. Ne, nech toho. Hlavně tam bude tam vidět klín. Proč na kameru mluvíš o sračkách, ty vole? Protože já mám... Nepochcál, ale tak já mám těsný kaloty a když si sednu, tak se mi to vyšponuje totálně, mám tam brutální bouly. To jako vypadá, že veškerou energii, ty vole, jsem přesunul do klína. Show Tomáše Vítka. Co bych ti šlápnul na nohu, že bys... Ne, nech toho. Konečně jsme si řekli, že teď je ten správný čas. Červen 2017. Jo, červen. Co by kamenem dohodil? To... Běda tomu, kdo přijde. Přesně. Sledujte nás. Facebooková stránka Show Tomáše Vítka. Počkej, show, s Facebookovou stránku teprve musíme vytvořit. No to už bude ten moment, to už ten moment bude.